Na předposledním zasedání zastupitelstva byli odvoláni dva radní a starosta spolu s místostarostkou oznámili, že na příštím zasedání zastupitelstva složí se funkce. A to bylo hlavní náplní právě tohoto jednání zastupitelstva. Odstoupení starosty a místostarostky města. Tak to vypadalo na začátku květnového zasedání zastupitelstva v Hranicích. Já bych v této příležitosti vám chtěl poděkovat za spolupráci, těm, kteří jste tedy se mnou spolupracovali. Ještě jednou dík vám všem. Já jsem tady pracovala ráda. Vy mnozí víte, že z Hranicí odcházím. Nebo je to jednoduché, ale děkuju. Starosta i místostarostka navíc všem zastupitelům písemnou formou zdůvodnili důvody své rezignace. Tu navíc avizovali již dříve při vypovězení koaliční smlouvy ze strany jejich koaličních partnerů. Byl to pro mě šok, protože nic takového jsem nečekal. To takzvané vypovězení koaliční smlouvy se odehrálo 4 hodiny před zasedáním zastupitelstva, kde k tomu došlo. Ve výpovědi tam bylo jenom uvedeno to, že tahle ta strana otevřená radnice odchází z koalice. Nebylo tam něco o tom, že bude hned následovat i odvolávání radních za koalici. Považuji to za takové flagrantní porušení koaliční dohody. Tady bez jakéhokoliv upozornění, bez čehokoliv, prostě najednou bylo předáno vypovězení koaliční dohody. Vypovězení smlouvy koaliční, kterou uzavřely strany, které samozřejmě všichni známe, v této chvíli nemůžu důsledněji komentovat. Je to proto, že samozřejmě je to dokument, který se vždycky vypracovává jako programové prohlášení, jako sjednání jakéhosi konsenzu. Ale dle mého názoru nemá právní váhu, to znamená, je to vlastně dohoda o různých cílech. Pokud samozřejmě ty cíle nejsou naplňovány, pak je logické, že jednotlivé subjekty hledají cestu k tomu, aby ty své cíle prodali, naplnili to, co slíbili občanům, aby splnili. Jiří Kudláček, to bylo jediné jméno navrhované na post nového starosty města. Tajná volba zastupitelů jeho jmenování nakonec potvrdila. Vzhledem k tomu, že většina je 12, takže novým starostou města byl zvolen pan Jiří Kudláček. Za nejdůležitější však ale považuji zopakovat, že město Hranice je naše společné, je to místo, kde žijí naše rodiny a kde vychováváme své děti. Práce samosprávy i úřadu tedy ovlivňuje každodenní kvalitu našeho života a je nutné nastavit nové vztahy. Dnes jsem tedy dostal důvěru já. Dovolte mi měnit první zažitý názor. Starosta města není generálním ředitelem firmy, ale pověřený zastupitel, jeden z vás, který za naše peníze připravuje spolu s úřadem maximum informací pro to, abychom se společně mohli dobře rozhodovat. Dnes to již není můj názor, ale společná filozofie politických klubů. ANO, otevřená radnice, KSČM, dohoda stran. Přejeme si zlomit další dogmata. Nechceme smlouvu vynucenou hranicí mezi koalicí a opozicí. Následovala volba nového místostarosty, kdy se zastupitelé tentokrát rozhodli, že se bude jednat o funkci neuvolněnou. Volba byla opět tajná. Můžeme konstatovat, že magistr Bolesák byl zvolen neuvolněným místostarostou města Hranice. Co se týká to, co máme před sebou, my jsme v současné době podepsali s hnutí ANO a s komunistickou stranou Čech a Moravy dohodu o spolupráci. Ta dohoda o spolupráci je otevřenou smlouvou, nikoliv uzavřenou koaliční smlouvou, jakou bylo zvykem v minulosti. Naším cílem je nevést prostředkem tohoto stolu velkou barikádu, kde na jedné straně sedí opozice a na druhé straně koalice, kteří se domlouvají s prominutím někdy jako malé děti na písečku jedni proti druhým. S přístupem na uvolněnou funkci hledáme odpovědného člověka, který je v této chvíli plně připraven. To
To znamená, není to otázka, že jsme se rozhodli na 3 roky tuto funkci neobsadit, je to otázka toho, že v období prázdnin, kdy není takový objem práce, překleneme tuto situaci neuvolněným místostarostou a během 2 až 3 měsíců budeme nadále tuto situaci řešit. Volbu nového starosty a místostarosty města doplnila také tajná volba 2 nových radních. Navržení kandidáti pan doktor Stíhat Polášek pro 16 hlasů, 7 neplatných, pan inženýr Holec pro 14 hlasů, 9 neplatných. Takže konstatuji, že oba dva byli zvoleni za členy Rady města.